Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme nový DLCčko do OMSI, je to berlínská linka 300. V rámci tohoto DLCčka byl vydaný i tenhle Solaris Urbino 4. generace ve verzi Urbino 18 Electric. Takže si to dneska představíme, projedeme si celou linku 300 a můžeme jít na to. Takže nejdřív se samozřejmě podíváme na tenhle autobus, já vím, je to zase Urbino 4. generace, máme docela často ve videích, jenže prostě když tady to DLCčko bylo vydaný, tak jsem si ho samozřejmě musel pořídit, protože Urbino 4. generace. Ne, ale samotná i ta mapka je strašně pěkná a teď si teda projdeme to Urbino. Takže je toto Urbino zase od IVA. Akorát tady tohle konkrétní nenajdete v tom jeho peku, ale je pouze vydaný tady s tímhle DLCčkem. Je to teda elektrický Urbino 18, je krásně vymodelovaný, máme tady krásný interiér, je to teda třídveřová konfigurace, kloubový autobus, samozřejmě to jste asi postřehnout mohli. Nahoře už takhle máme ty baterky tady máme a elektrický motor, takže to máme krásně vymodelovaný. A když se přesuneme do interiéru, do kabiny, tak tady máme tu novou palubní desku, ten touch desk, jak tomu Urbino říká, nebo Solaris říká. Takže máme tady pěknou palubní desku, je to celý takový futuristický, samozřejmě za moment si to zprovozníme. Máme tady i ten klasickou berlínskou kasu. Tu si taky za moment samozřejmě zprovozníme. Máme tady dokonce i kameru. To je kamera, která by mohla nahrazovat teoreticky pravý zrcátko. Takže docela pecka. A celkově je to fakt jako pěkně samozřejmě vymodelovaný. Musel jsem si teda stáhnout 4K textury na 2K rozlišení, protože opět ten autobus měl tendenci černat, nebo jeho textury měly tendenci černat. Tak jo, takže my si můžeme zprovoznit autobus, takže si samozřejmě nahodíme tady zapalování. Vidíme všude krásně velký nápisy Solaris. A takhle teda vypadá, když ten autobus máme, nebo když máme zaplý zapalování. Podle denních světel, které ještě nejsou zaplý, tak samozřejmě můžeme vidět, že ještě nemáme ten autobus kompletně nastartovaný. Počkáme, až se nám všechny systémy zprovozní. Já si teda ještě mimochodem nastavím tady rychle linku. Tak, dneska máme neděli a z Filharmonie pojedeme 9:20, to je za 10 minutek. Můžeme se ještě podívat tady do jízdního řádu, jestli ho teda někde najdu, tady je. Je to teda 20, má to nějakých 24 minut ta linka, takže poměrně krátká linka, ale stačí to a teda chci říct, že to projíždí strašně zajímavýma místama. Ta mapka je celkově hodně detailně vymodelovaná, je i docela náročná, takže je s tím potřeba počítat, ale třeba v tom návodu, který dostanete k addonu, tak tam je i právě nějaký nastavení doporučený a myslím si, že to docela funguje. Občas, když se nedíváte dlouho do nějakého místa, tak se na tom druhém místě začnou ty textury znova načítat potom, takže je to takový zvláštní, ale prostě je to náročný addon. Tak, my si tady přiložíme kartu. No to teda chvilku trvá. Tak, to jsem nechtěl. Jinak, dá se to tady nastavit. V nějakých souborech, je to taky zase popsaný v tom návodu, v souborech toho samotného autobusu, tak se dá nastavit právě tady ten PIN a číslo řidiče. Takže já jsem si to nastavil na 1234, ať si to hezky pamatuju. Linka je 300. Myslím si, že to bude stačit takhle a kurz je, myslím, 0, ale teď to napíše chybu, jasně, takže kurz dáme 0 a tady si nastavíme právě takhle hezky ten kurz 1 a teď by to mělo být, tak dáme OK. Ano, a už by se nám měly nastavit pomalu panely.
Ještě tady máme teda služební jízdu, to by měla být služební jízda, ale jak, nebo přestávka, nevím, co to přesně znamená, ale myslím si, že služební jízda. A jakmile dám tady právě to zelený tlačítko, tak se nám jakoby aktivuje ta samotná jízda. Tak jo, takže já si přehodím trošku čas a ještě bychom si mohli vlastně trošku podívat tady na tu palubku. Takže máme tady tři displeje, z toho tady tyhle dva na té straně jsou dotykový. Tlačítka na dveře teda máme pořád klasický, takže to se nemusíme bát. Jinak máme tady samozřejmě volič převodovky napravo, dá se tady například uzamčít nějaký křídlo právě těch předních dveří. Jo, takže to hezky funguje. Já si to teda odemču. Tady je poptávkový systém, tady vyrovnání autobusu a vždycky, když na něco tak jako kliknete, tak to udělá takový krásný zvuk, je to asi náhrada za to, protože nemáte zpětnou vazbu samozřejmě na těch dotykových tlačítkách. My si odděláme na chvilku ten volant a tady nalevo potom máme osvětlení dovozu, tady se zapínají přímo světla, jo, hlavní nebo tady mlhový. My si to teda vypneme, jo, takže celkově si myslím, že to funguje krásně. Autobus je krásně zpracovaný, žádný jako chybky jsem nezaznamenal, takže ten autobus si myslím, že je hodně dobře připravený a bude to určitě jako splňovat vaše očekávání. Takže už asi nezbývá nic jiného, než se vydat na linku, takže si přetočím trošku čas a jdeme na to. Tak, za chviličku teda máme odjezd, takže ještě si nastartuju autobus. Teď se nám ještě vyrovná podvozek a už bychom ho jakože měli mít nastartovaný. Já si takhle hezky hodím ty panely, už tam máme krásně linku, teď se to zase trošku zaseklo. Tak, už tam máme nastavený panely, dáme si Dčko, odbrzdím a můžeme v tichosti vyrazit. Já si teda ještě zapnu samozřejmě navigaci, protože sice jsem si to už jednou projel, ale ještě nejsem prostě vůbec zběhlej. Tak. Jinak teda, co jsem si všiml, tak oproti těm ostatním Solarisům od IVA, tak tady prostě z nějakého důvodu není nabindovaný stejný tlačítko na ovládání té funkce toho poptávkového systému dveří. Já když to zmačknu, ten systém poptávkového, ten poptávkový systém těch dveří, kde to mám nastavený od klasických Solarisů od IVA, tak se mě tady aktivuje právě režim pro vozíčkáře. Takže ten budu mačkat, ten poptávkový systém budu mačkat tady myší prostě manuálně, no. Ale tak, jsou i horší věci. Můžeme zavřít dveře. Už nám nikdo asi nastupovat nebude. A tady přesně upřímně nevím, jak fungují ty semafory. Protože my se tady potřebujeme otočit do protisměru. Ale jsme samozřejmě tady úplně v tom pravým buspruhu. Takže já si myslím, že budeme muset prostě počkat, protože tady nám nepadne volno přímo pro autobusy jenom. Je to teda zvláštní, jo. Jak vidíte, tak právě teďka mají auta zelenou a já mám jakoby taky volno. To Ačko se tam občas jako rozbliká, občas ne, je to takový fakt zvláštní. Nevím moc, jak to jako funguje. Každopádně já tam prostě asi nějak tak najedu. Vidím, že auta mě pouští, i když ten do mě teď už najel, super. A prostě asi takhle si tu přednost nějakým způsobem prostě vydobiju. Tak, tady se můžeme dát zase do buspruhu. Občas se to prostě bude takhle načítat. Jak říkám, je to fakt docela náročná mapka. Ale jak už můžete sami nejspíš vidět, tak jako je hodně detailně zpracovaná. Těch detailů a objektů je tady fakt hodně. Někdy možná až moc. Ale patří to asi do takového toho, nebo
trošku to nějak tak ladí s tím pocitem právě toho rušného města. Tak, tady máme 30. Někdo nám chce už vystupovat na příští zastávce, OK. A nestihli jsme zelenou. Ale musím říct, že jako elektrický pohon v autobusu se mi hodně líbí. Takže na tohle DLC jsem se fakt těšil. Je teda hodně línej při rozjezdu jako od nuly, jo. Já když tady zmačknu plný plyn, teď jsem ho zmačkl, tak se to rozjíždí fakt pomaličku. Hodně plynule. Tak, tam můžeme vidět už tu kameru, která se vlastně zapíná buď to při blinkru. Já mám pocit, že když dám blinker, tak se ona zapne. Pravý blinker samozřejmě. A nebo když otevírám dveře, ale teď si nejsem jistý. Ale při tom blinkru se zapíná určitě. Tak, můžeme zavírat. Paráda. Máme zpoždění skoro 2 minutky, ale ono to vůbec nevadí. A stejně s tím ani nic moc neudělám, protože tady je fakt hodně semaforů. S und U-Bahnhof Potsdamer Platz. Jak můžete slyšet, tak součástí tady této mapky je i hlášení, ale to by prostě člověk stejně jako nějak tak očekával. Jinak cena tady tohoto DLC je 20 euro. Nebo bez 5 centů je 20 euro. Na Steamu dala se na, nebo tohle DLC se dalo na Aerosoftu koupit v den vydání, mám pocit, ještě s nějakou slevou, ale já jsem to koupil na Steamu. Vždycky všechno kupuju na Steamu, takže jsem to koupil za 20 euro. A za mě se to jako vyplatí. Je potřeba teda fakt počítat s tím, že je to náročnější na počítač. Bohužel ne každý počítač to rozjede. I ten můj. A to si myslím, že mám docela v pohodě počítač. Tak má jako občas s tím takový problém. Jo, nejede to někdy úplně plynule, nebo je tam hodně velký zásek při načítání novýho tajlu, takže prostě bohužel, protože těch objektů je tady fakt hodně, takže když přijíždím na nějaké nové oblasti, tak se to prostě načítá. Hello. O něco díl. Guten Tag. Tak, můžu zavírat. Jo, tak to je fakt sranda. My tady budeme stát na každé červené prostě dneska. Těch semaforů říkám, je to fakt jako velké město, takže počítejte s tím, že tady máme různý prostě rekonstrukce, opravy, jo. Nějakých budov, takže jsou tady hodně zúžení, jak můžeme vidět třeba před nama. To taky dodává tomu dobrému pocitu z toho města, jakoby. Jo, je tady hodně fakt semaforů, zúžení, zaparkovaných aut. Leipziger Straße. Jezdí tady sanitky, policajti, jo, musíte jim uhýbat. Takže za mě je to fakt jako pěkný. A já jsem fakt jako spokojený teda s tím DLCčkem. Teď jenom se dívám, jestli to je automatický dveře. Jo, tak zadní dveře jsou teda automatický. OK. Zadní dveře máme v automatice. Tak, tady doleva. U-Bahnhof Mohrenstraße. Už mají červenou, asi jo.
Strašně se těším, až pojedem přes to autobusový nádraží. To je tady jako fakt brutálně udělaný. Jinak pokaždé, co jsem ten autobus spawnul, tak jsem měl jiný procenta baterky. Teď máme 46%. Já si myslím, že tady ty procenta neubíhají a že se ten autobus ani nedá nabít, ale možná se pletu. Takže budeme to sledovat. Máme teďka 46%, tak uvidím, kolik budu mít, jakmile dojedu. Jo, tady třeba můžete vidět i posezení před nějakou kavárnou. Prostě fakt jako hodně pěkně to je udělaný, no, všechno. Guten Tag. Jinak co se mi teda taky hodně líbí, tak je tady použitý fakt pěkný pack na AI auta. Nebo celkově na ty zaparkované auta, prostě na ty AI vozidla. Jo, tady můžeme vidět, to je myslím Audi e-tron GT. A fakt jako kvalitní pěkný modely. A ne, je to hodně rozmanitý, máme tady fakt hodně jako typů aut. Ale i autobusů. Jsou tady dvoupatrový setry, Mercedesy v berlínským nátěru. Jezdí tady i tyhle Solarisy právě. Jezdí to tady fakt jako hodně, no. A to se mně moc líbí, že prostě nepoužili nějaký pack out ze základního Berlína, třeba ze základního OMSy. Takový ty osmdesátkový auta. Devadesátkový spíš teda. Takže tohle se mně hodně líbí. Tak, my se tady řadíme doprava. O, ten Mercedes před náma měl stejný nápad, no bohužel. Jo, tady můžeme vidět jednopatrovou setru. A to zrovna nebyl takový úplně kvalitní model, ale já doufám, že potkáme tu dvoupatrovou setru. Protože ta je fakt jako pěkně zpracovaná. Já vím, že nějaký ty AI, ty packy těch AI vozidel se prodávají samozřejmě samostatně i na tom Steamu. Já teda nemám zakoupený žádný, mně to přijde zbytečný. Ale mám pocit, že prostě tady ty vozidla jsou právě z těch packů. Takže dostanete v rámci téhle mapky právě i ty packy, no, těch aut, takže to je taky jako hustý. Máme určitě velký zpoždění, no jasně, 3,5 minutky, paráda. Tady navíc máme všude skoro 30, takže... Takže to ani nějak nejde nahnat. Opět další červená. Ochu, bez blinkrů. Musím říct, že tohle bude po dlouhé době mapka, kterou si projedu sám a jen tak bez natáčení. Protože prostě mě to jako fakt baví, no. Mám rád městské linky a ještě v kombinaci s tím urbínem je to fakt jako pěkný, jo. Škoda, že tady ten autobus nemá automatickou nějakou takovou tu staniční brzdu, nevím, jestli to tak můžu říct. Jo, že třeba ty urbína od IVA, ty základní, tak mají právě tu funkci, že když já jako stojím na brzdě, tak se mi aktivuje ta automatická brzda a můžu teda v pohodě pustit pedál brzdy a ten autobus nějak hezky stojí na místě. Tady to tak nefunguje, no.
Tyjo, přitom tuhle ulic, takovou rovinku bychom mohli krásně prosvištět. Ale bohužel, stejně tady máme opět červenou na semaforu. Jinak ta kasa je taky pěkná, teda musím říct, tady máme, ale to jsem nechtěl. Tady máme samozřejmě zase ten mincovník, nevím jak to říct. Nebo tu kasičku, že jo, tu kasu samotnou. Tam máme vlastně tiskárnu na lístky. Nějak jak jsem právě říkal, tak prostě i tak ten autobus vypadá dobře, když si upravíte ty textury. Stačí si zadarmo stáhnout program Paint.net a všechny textury, které mají 4096x4096 pixelů rozlišení, tak si stáhnout na 2048x2048, jo. Je to prostě úplně jednoduchý a ten autobus pak krásně funguje. Jsou sice ty textury pak trošku horší kvality samozřejmě, jo, je tam horší rozlišení, což poznáte třeba tady na těch nálepkách, že už to není tak čitelný, ale je to samozřejmě daleko lepší, než když ten autobus celý jako v průběhu hraní zčerná a nemá vlastně viditelný textury, takže je tohle daleko lepší řešení. Tak tady se nám ten pruh trošku zúžuje, takže si budu muset trošku takhle nadjet. Jak Berlín já teda úplně neznám, ale měla by to být samozřejmě reálná mapka z Berlína. Tak dají nám přednost nebo ne? Takže takhle pustíme. Aha, to budeme pouštět asi úplně všechny. Dobrý, tady Mercedes nám dal přednost. Jo, jinak, jak jsem říkal, měla by to být reálná mapka Berlína. To já nemůžu teda posoudit. Ale i právě ty místa tady asi budou nějaký známější, co se týče Berlína. Bohužel vám to úplně neřeknu, jaký místa právě projíždíme. U-Bahnhof, Museumsinsel. Teď jedeme k nějakému muzeu. Opět tady máme nějakou rekonstrukci, takže... Takže tady máme ten náš pruh maličko zúžený. Já si myslím, že bych měl zastavit tam za těma čarama, ne? No. Tak zastavím tady. To už nevadí. Hodně tady máme ty 2D typy těch právě tady lidí. Že to nejsou ani 3Dčka, ale ono to takhle z dálky vypadá fakt dobře. Protože samozřejmě udělat 3D modely těch postav, tak to by bylo hrozně náročný. Na hardware, takže... Tohle si myslím, že je takový dobrý kompromis. Tady jde sanitka. Jinak ty sanitky tady fakt jako dobře fungujou. Že když dojíždí o nějakou kolonu AI aut, která stojí, ty auta stojí na červenou a ta sanitka jede za nima, tak oni se i na tu červenou normálně rozjedou. To je jako fakt hustý, že to krásně takhle funguje. Nefunguje to teda tak, že by jim vyloženě uhýbali. Ale aspoň se rozjedou prostě na tu červenou, no. Tak, tady předpokládám, že jedeme do toho pravýho pruhu. Když jedeme doprava.
Tady máme krásný Mercedesy zaparkovaný. Zájezdový Mercedesy. Rathaus, to je nějaká radnice, mám pocit. Nějak tady by se krásně dali prodávat tady lístky. To je myslím takhle. Je tady hodně teda typů těch lístků. Takže kdo by chtěl prodávat lístky, tak tady ta kasa je na to úplně skvělá. Se mi hrozně líbí, že mě to ukazuje krásně příští zastávku a jakmile dojdu k té zastávce, tak se mě prostě otevře nabídka s těma lístkama. Tak já bych si nějakým způsobem... Jo, teďka musím tady se doleva posunout, ale jo, tady. Tady mám roletku, že jo, no jasně. Takže si takhle stáhnu roletku. No, perfektní. A teď jsem teda promarnil tu možnost se nějak jako rozumně připojit do toho levýho pruhu. Tady máme nějakou velkou rekonstrukci. V pozadí teda můžete slyšet mimochodem právě i ty zvuky jakoby z rekonstrukce. Takže hodně zajímavý. Tady jedeme doleva. Nějak na hodně těch tlačítek se tady nedá prostě ani se tady nedá zmačknout. Jo. Tady nefunguje jako hodně tlačítek, jsou tady jen tak na okrasu, řekněme. Ne, tak to fakt ne. Tak to bylo hodně krátký. No tak si ještě postojíme. Se tady podíváme na tu křižovatku. Jinak se tady hodně tvoří kolony. Jo. A to mám docela jako nízko nastavený ten počet těch aut na mapě. Ale tvoří se tady hodně kolony. Když jsem jel tady z druhého směru právě, tam z protějška, jak vidíte, tak než jsem odbočil semka jakoby doprava, tak tyjo, to trvalo jak svině. Byla tam fakt jako kolona. A to se mně líbí, taková rušná křižovatka. Pod velkou rekonstrukcí. Vypadá to prostě dobře, no. Mně napadá, aby se tady ty AI auta moc jako nezasekávaly, ale zatím to vypadá, že to funguje relativně dobře. Tak já si tady trošku nadjedu. A my jedeme až semka, dobrý. A rovnou se dám do toho pravýho. Mám tady zastávku takhle. Halo. Tak, tady opět třicítka. Končí nám tady buspruh. Tady jdou ty auta i do nějakého tunelu. Podzemního, takže... Jo, jedou tam dolů, no. Tam my samozřejmě nemáme už kam jet. Tam předpokládám, že ta silní za chvilku bude končit někde. Jedeme tady nahoru. Morgen. Tak já se podívám, jak zjistím aktuální, jo tady. Littenstraße. A to my jsme už, ne, to je něco jiného tady. Tady jsme tak v půlce, no. Máme už nějakých 16 minutek za sebou, nebo teda 14 minutek, jo, tak to je úplná paráda. Jo, je to prostě trošičku jako na moje poměry taky pravda delší linka. Hodně z vás má rádo, co jsem tak pochopil, i kratší videa, to znamená kratší linky.
ale ona ta delší má něco do sebe. A je pravda udělat takovou dlouhou linku s tak velkým jako důrazem pro zpracování detailů, no tak to je jako mazec, to musí být, no. Zatím musí být práce jak svině. A každá budova je tady samozřejmě unikátní. Tam můžeme vidět nějaký náměstíčko. Tady je docela drsný odbočení doprava, takže si budu muset trošku nadjet zase. A teda čekáme fakt hrozně dlouho, kolik mám už, no 5,5 minut zpoždění, to je... Jo, hodně jsem si tady prohlížel ten autobus zase klasicky, že jo, zvenku jsem vám ho ukazoval, ale... Ale i tak jako 5 minut zpoždění, to je prostě mazec, no. To bych chtěl tady nějakou preferenci autobusu, no. Nebo městské hromadné dopravy na křižovatkách. Tak, zase moc si nadjíždět nemůžu. A tady bych to mohl vzít ještě takhle blíž k tomu, k té značce. Ale jo, to už vyjde. To už je v pohodě. Krása. Tady už nám začíná buspruh. Já jsem si tady jednu chvíli říkal, jestli těch staveništ není až moc. Ale je pravda, že když se podívám po Brně, co všechno se rekonstruuje, tak toho fakt moc není. Takhle to prostě v reálu bývá, no. Tak, tady máme nějaký parkovací dům. Tu ruletku bych si mohl dát trošku zase nahoru. Maličko jen takhle povytáhnout. Tak ty jsi to asi zase rozmyslel, že kámo? Tak nejdřív bliká doleva a pak tam neodbočí. Haló. Jinak v Berlíně jezdí tady ty po faceliftový Urbina, elektrický, kloubový, a pak ještě před facelifty, ale to jsou solo verze, mám takový pocit. A v Berlíně jsou tady tyhle kloubový nasazený od roku 2020. Upřímně nevím, kolik jich vlastní berlínský dopravní podnik kusů, kolik jich prostě vlastní. S und U-Bahnhof Janowitzbrücke. Ale asi to nebude úplně málo. Jako já se vůbec nedivím, no. A neviděl jsem teda na konečných tady nějaký třeba nabíjecí stanice. A jinak teda naproti nám jede ta dvoupatrová Setra. Jo, takže můžete vidět, ten model teda je fakt pěkný. Za mě jako pěkný AIčko, nebo AI. Pěkný AI vozidlo. Tak, ti už mají zase červenou. Tady takhle zajímavá cyklostezka. Musím říct, že tady ta výstavba těch městských cyklostezek jako se mi docela líbí. A tady je to teda aj pěkně a bezpečně docela udělaný, si myslím. Akorát
to teďka asi procházelo zrovna nějakou výstavbou, proto je tady ještě... Proto jsou tady ještě ty svítící jakoby kužely. Jo, ale to je pěkná cyklostezka, no. Jako mohl by to být spíš buspruh, takhle samostatný, ale... Cyklostezka taky dobrá. Tak, tady máme hned takhle další zastávku. Najedu si takhle vedle toho sprintera, to snad nevadí. Jinak, čeho jsem si samozřejmě všiml, tak všude jsou koloběžky odstavený. Někde i pohozený na zemi. A teda reflektuje to krásně tu dnešní dobu, kdy ty koloběžky jsou fakt jako na každém metru. Jo. Tady taky vidíme. Tady jsou takhle na zastávce dvě, tady mám takhle u toho semaforu, naproti na semaforu jsou taky. Takže jsou fakt jako všude, no. Tak já bych si možná mohl takhle nadjet nebo najet vedle těch aut, třeba mě pustijou. Když ještě takhle vystřelím, co? Pustijou mě. Jasně. Tak, jsem přece jenom vozidlo MHD, tak mám nějakou přednost. Jak se mně hrozně líbí tady tenhle volant toho Solarisu. Je to nějaký novější typ toho volantu. Hodně mě připomíná volant z Urban Wayu, z Iveca, takže ten asi bude jako stejný, bych řekl, protože ten tvar je fakt jako stejný, no, to bude asi stejný volant, akorát samozřejmě přebrandovaný na Solaris. Hodně pěkný, no. Tak, teď nás čeká jedna zastávka a pak tam bude to autobusový nádraží už. Jsem si teď nadjel docela blbě, protože nevidím. Tak, dobrý. Jak tady zajímavý vedení toho potrubí takhle nad silnicí. Tady by ta dvoupatrová se teda rozhodně neprojela. Ani žádnej teda vyšší nějaký autokar, vypadá to, že by tam neprojel. Zajímavý. I když ten autokar asi jo, protože teď vidím, jak tam pod tím potrubím naproti jela ta jednopatrová setra. Máme tady samozřejmě i tahače s návěsama. Prostě fakt jako je to hodně rozmanitý. Strašně rozmanitý ten pack těch AI vozidel. A je to strašně pěkný, fakt se mi to hrozně líbí. A musím říct, že sice jsem mluvil o tom, že ta mapka je náročná, ale zas tak hrozně to nejede. Jako místama ano, mám pod 25 FPS, ale to je většinou jenom na místech, kde se to ještě fakt načítá. Jo, kde jsou zrovna plochy, kde je fakt jako hodně objektů a jsou třeba ty plochy dvě vedle sebe, takže jako já to asi chápu, no. A není to ale tak hrozný, jak jsem myslel, no, původně. Tak, tady máme takhle zastávku hned za zatáčkou. Takže vypustíme zvěrstvo. Já vím, no, 7,5 minut zpoždění, no, ale bohužel... Snažím se. Tak, kolegovi dáme přednost. Ale jo. Je krásný Citaro. Upřímně nevím, jestli to je to Citaro z toho packu. Z toho freeware packu teda, nebo jestli to je nějaký jiný AI, jenom Citaro prostě. S-Bahnhof, Ostbahnhof. Tak a tady máme teda to nádraží, ale to je teda asi vlakový nádraží, když je S-Bahnhof. Asi jo. Ale dá se to asi považovat i za autobusový nádraží, protože tady je fakt jako hodně autobusových linek, které tady zastavujou. Tak.
Tak, vypustíme ven. Já se chci schválně tady podívat. S-Bahnhof. Jo, to je vlakový, no jasně, tady máme. Sice není nějak jako pěkně zpracovaný vůbec, ale takhle ta budova toho nádraží, tak je pěkná, jo. Ale není to Hauptbahnhof, takže to není hlavní nádraží. Ale je to prostě vlakový nádraží. OK. Se schválně podívám, kolik mám v autobusu. 20 stupňů a venku mám 15, no, tak dneska máme docela teplej zimní den. Rummelsburger Platz. Jak tady je ta potřeba jet hodně vždycky pomalu při nájezdu a sjezdu z toho nádraží, protože jsou tady fakt jako velký sešupy, no. Teď jako upřímně nevím, na co nadávají. Tak, tady jedem doleva. Krásně na nás vyšla zelená. 8,5 minuty zpoždění. To už jako v životě nedoženu. Můžu na to trošku šlápnout, ale to už je asi stejně úplně jedno, protože už se pomalu, ale jistě blížíme k naší konečné stanici. Tak, vyplý semafory, paráda. Haló. Ale jo, tady už to poznávám, když jsem jel z toho druhého směru. Tady fakt už za chvilku bude konec. Tak, zelenou stíhám. To je v pohodě. East Side Gallery. Bylo docela rychlý zastavení a naštěstí tady je široký pruh, takže nezasahuju do jízdního pruhu. Tak, rovnou se tady už dám nějakým způsobem do toho levýho. Tady si můžu takhle lehce nadjet. Ať neodřu tu Mazdu. Tak, na semafor krásně vidím. Ty červený, to je katastrofa. Oh. Ale o půl minutky jsem stáhl to zpoždění, no. Tak aspoň něco. Jako ono by to asi šlo nějakým způsobem stáhnout, no, ale... Ježiš, já jsem nezapalil kameru zase. Ale já prostě se hodně kochám, no, takže... To je pak samozřejmě průser, když se člověk kochá. Tak, ale nikdo teda vystupovat nechce, ale zastavím tady. Tak, fakt nikdo nevystupuje. Jinak občas, kdyby vám autobus se nechtěl vyrovnat zpátky na tu úroveň, když on se automaticky naklopí totiž, jo, tam je automatický kneeling, nebo kneeling, nevím jak se čte, tak tady tímhle tlačítkem se ten autobus zase vyrovná. U-Bahnhof Warschauer Straße. Diese Fahrt endet hier. Bitte alle aussteigen. This bus terminates here. All change please. Tak už tady máme naši konečnou stanici, která je teda dosti zajímavá. Si ukážeme za chviličku.
Tak, můžeme je všechny vypustit. Nevím, jestli budou vystupovat a i před nima. Nevystupují před nima, OK. To nevadí. Tak si teda přední, no, necháme si je otevřený. Tak, a já si teďka můžu vyřadit ruční brzdu a jedním stiskem takhle vypnu vlastně jakoby motor. Takže jdeme se tady podívat po naší konečné stanici. Necháme si takhle otevřený ty dveře. A teda je pěkný, že když dojedu na tu konečnou, tak se mě tady změní i panely jako linka 300, ale že tady končí ta, tahle jízda. No, tady tenhle autobus končí zde. Tak já si teda vypnu tady ještě tu navigaci a podíváme se tady jenom tak po tom okolí. Tady když budu chtít jít na druhou stranu, tak tady mám takový místo pro otáčení autobusu. Je to zase udělaný docela pěkně a i to okolí takhle na pohled je jako fakt pěkný. Je tady hodně, hodně objektů. Takže asi tak. No nic, tak a tady je jinak zase nástupní zastávka právě na druhý směr, směrem na Filharmonii. Takže to by asi bylo z jízdy všechno a jdeme na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z nového DLC Berlín Linka 300 líbilo. Pokud ano, zanechte like, odkaz na tohle DLCčko budete mít v popisku videa. Já ho hodnotím hodně kladně, jediný mínus je, že je maličko náročnější a že se musí upravit ty textury toho autobusu, to rozlišení, aby to všechno fungovalo jako dohromady pěkně. Ale jinak DLCčko hodnotím tak 8 z 10. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.